Ejhojkáci, Megančky, dneska si zahrajeme FNAF 1, no jenže ale trošku jinak. Taky si vždycky přemýšlel, jak by vypadala FNAF 1 pizzerie, ale kdyby se z ní mohl volně pohybovat? To přesně z tohoto důvodu si dneska zahrajeme Creepy Nights at Freddy's, což je další fanmade FNAF hra, kde jste ve FNAF 1 normálně za Night Guard a probíhá to jako klasická FNAF 1, ale můžete se po celý pizzerce volně pohybovat, je prostě v 3Dčku. Takže tohle opět by mohla být taková nová menší série na kanále, takže já stejně jako u Afton's Revenge poprosím aspoň o 5000 lajků na tohle video. Takže jestli chceš tohle sérii, tak hnedka teďka běž jdou dát like. Pojď kámo, dej like za 3, 2, 1, dej ho tam. No a když budeš do toho lajku, tak mi napiš do komentářů svého nejoblíbenějšího animatronika z FNAF 1. A já ti dám jako vždycky srdíčko na komentář. Taky by se hrozně moc rád, kdyby se mi pomohli dostat 200 000 odběratelů, protože už se k tomu blížíme. Takže prosím, hnedka teďka běž zmáčknout ten nádherný odběr, aby ti neuniklo žádný nový video. No jestli chceš nějak víc podpořit, tak můj Icon Family merch máš jako vždycky dole v popisku videa nebo vpravo na v kartě. Miluju, když nosíte moje věci. A taky miluju, když plesknete tenhle vakuš. No a my se jdeme bát. Takže lidi, jsme ve hře, tohle úvodní obrazovka, vypadá to úplně jak ta originální hra. A já jsem tady něco šteloval kvůli tomu, aby jsem nastavil zvuk a takhle, doufám, že to není moc nahlas ani moc potichu, chci, aby to šlo hezky slyšet. A abych to měl hezky nahlas ve sluchátkách a totálně se podělal. Ano lidi, tady normálně budou jumpscare, to normální FNAFko, až na to, že ve 3D. Takže dáváme new game, dávám ano a máme tady úplně přesně ten klasický začátek, že hlídáme od 12 do 6, máme monitorovací kamery, máme nějaký safety equipment a máme hlídat animatroniky, takže jdeme na to, $120 za týden, ty brďo, no tak to není moc dobrý plat, to se nějakých 3000 korun za týden, kámo, to je reálně snad úplně nejnižším za. Ježíš, to je hrozně nahlas lidi. Stlumili jsme větrák, OK, a volá nám tady každý klasický phone guy, takže interagujeme Ečkem s objektama, takže... A jo, nebo kliknutím, jasně, takže můžeme zavírat Ečkem nebo kliknutím dveře, dobře. Fkem můžeme flashlightku používat, takže to hádám, že bude tahle. Oh, OK, lidi, máme i flashlightku, dobře. Space máme kamery, OK. Mkem můžeme mutovat audio recording, no tak to už jsme teďka udělali, už jsme ho mutnuli. Cčkem si můžeme crouchnout i, OK. A escapem máme klasickou pauzu, dobře, takže zavřeme. Whoop. Tak, OK. Oh můj bože, OK, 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 dobře, tak to nedávám. Jak říkám, já jsem jenom nastavil nějaký zvuk, takže já absolutně nevím, jak to vypadá. Oh můj bože, hej, ale mě úplně mate, jak ty kroky děláme, tak to zní, jak kdyby něco dupalo za mnou. Já doufám, že to nejsou nějací animatronici, tady nikdo není teďka, ne, doufám. Co s náma je, my jsme Purple Guy, lidi! Kamo, jak jsme rozbití, my hrajeme za Purple Guy, what? Cože? Počkej, hej, půjdeme se tady podívat. Wow, kámo, my tady fakt můžeme chodit. Oh můj bože, lidi. Oh. Oh, kámo, tak to je creepy! Oh, začínají zvuky. Kámo, máme tady Bonnieho, máme tady Chico, máme tady Freddyho, zatím jsou všichni v pohodě. Já nevím vůbec, jakým způsobem se teď animatronici pohybou. Jestli teďka najednou tady třeba po mně vyběhne, kámo, reálně. A já nevím, rozběhne se po mně a zabije mě. Ježiš, já jsem se lekl. Co to bylo? Kámo, to je creepy! Lidi, ne, nenávidím to. Oh, můj bože. Nekřič, neběhej, nekaď na podlahu, zůstaň u mamky, nešaj na Freddyho, nebouchej nic a odejdi, než se setmí. Děkujeme management, OK, to jsou tady ty klasické pravidla, které tady byly napsané. To se mně mega nelíbí, jak se tady prostě můžete volně pohybovat. Fuj, OK, jdeme zpátky do kanclu. Lidi, tohle bude mega příprava na Joy of Creation. O, on se jíbal. On jde, Bonnie jde, lidi, Bonnie jde. Počkej, Bonnie normálně vyšel, počkej. Tady je hrozně blbě vidět, to bych chtěl normálně flashlightku na tohle. Počkej, vidíme toho Bonnieho? Takhle aspoň. On zmizel, kde je? Oh my god, lidi, tohle je hrozně scary. Jsem posera, to moc dobře víte, že já ty jumpscary nezvládám, ale trošku jsem se k tomu upsal, když jsem teďka začal točit ten FNAF content, jo? Nebudu kecat, trošku jsem se k tomu upsal. Každopádně v noci jedna nám stačí hlídat jenom Chiku a Bonnieho, takže já si myslím, že když budeme hlídat tady tyhle dvě kamery, tak jsme docela v klidu. Takže myslím si, že v dnešním videu bychom mohli hlídat první dvě noci, pak už to začne být trošku hardcore, takže jak říkám 5000 lajků, budu pokračovat a pak už začnou ty noci, které jsou extrémně hard a na 100% už dostanu nějaký jumpscare. Ty brjo, OK. Tohle by mělo být úplně ideální příprava na Joy of Creation, který se chystám si zahrát. A Joy of Creation, jestli nevíte, je nejvíc scary fanmade FNAF hra, která snad kdy vyšla. Takže, jestli chcete, abych se totálně podělal, tak prostě dejte tady lajky a po téhle sérii, až už natočíme, tak natočíme Joy of Creation, a Bonnie je tady! On byl v té, on byl asi v té místnosti s těma robotama, že employees only, v parts and service, kam on the same. Oh,
LOL, kámo, tak to je mega hustý. Oni se teda hýbou úplně postupně, stejně jak normálně v FNAF jedničce, až na to, že prostě live vidíte, že změní pozici a není to jenom jako nějaký cut na kameře, což je ještě o dost vždycky, čika vzadu, LOL, kámo, na jedné straně to hrozně hustý, to se fakt hrozně líbí, je to fakt epic, že prostě nemáte jenom nějaký random script, který vám změní jeho polohu, ale fakt vidíte, jak se hýbe. A teďka je čika na záchodech, dobře. Čeká je na záchodek a Bonnie je tady na kameře 3. Takže vypadá to, že zatím je to docela v pohodě. Zatím jsme v klidu, první noc vypadá docela easy. O, čau Bonnie! Jak to jde, chlape? Máš se fajn? Doufám, že jo? Kámo, no, on jde prostě na zpátek. O, dobrý, já už jsem se lekl, co to bylo. První noc máme úspěšně za sebou. Let's go. Ale to, jak víte, ve FNAFku není vůbec výhra, protože teďka začne noc druhá. A ježiš, vypni to, tak to sklum, tebe taky vypneme, tak, jdeme se tady trošku projít, co tady dál ještě máme, dokud se vám ještě nehýbou, ideálně, doufám, že se ještě chvilku hýbat nebudete, kámo, takhle jak stojí, tak to je nejvíc scary, to je fakt nejvíc scary, dobrý den, jejda, máme tady endoskeletona, dobře, počkej, můžeme se tady schovat po ten, kámo, co kdyby se to očítovali a schovali se tady pod stůl a prostě tady budeme kempit a budeme tady chillovat a budeme v klidu. Kámo, takhle se nemůžou dostat nikdo, ne? Ani Bonnie. Nebo takhle si myslím. Kámo, takhle přečkáme celou noc a vyhráli jsme normálně, reálně. No dobrý, hele, zdrháme odsuď. Tak, OK. Zatím se nám nehýbou, což je ideální. Tady máme záchody. My se můžeme projít i na ty záchody, tak to je mega hustý, OK. Dobře, a tady je Golden Freddy, tam radši nepůjdu, tam ani nebudu mačkat Ečko na ty dveře, nebo bez tak dostanu nějaký Golden Freddy jumpscare, nebo něco takovýho. Takže jo, jdeme hrát zase chvilku normálně. Každopádně teďka, druhá noc už začne být trošku více akční, protože samozřejmě Bonnie a Chica už se budou hýbat víc. Mám dojem, že Foxy tady ještě nebude, nejsem si jistý, out of order, já myslím, že tady ještě Foxy není, ale kam je hrozně vadí, jak tahle kamera tady nejde nic vidět. Na téhle kameře třeba vůbec nevidíte Chiku, toho Freddyho skoro taky nevidíte. To mě úplně štve. Sláně lidi, zkusíme počkat, jak se poprvé pohnou, jak tady vylezou. Zatím je to docela klid na to, že to je druhá noc. Možná ta obtížnost je trošku posunutá tady, což bych si samozřejmě nestěžoval. Ta třetí noc už začne být trošku horší, hádám. Tak pojďte. Oh my god, kámo, to jsem se podělal. Ten se, dobře, okej, okay, Chica asi nemá ráda, když se na ní díváme. OK, vypadá to, že tady jsou úplně stejný random eventy, jak ve FNAF jedničce. A jsou tady přesně ty momenty, který FNAF jedničku dělají tak strašně moc scary. Jako reálně, hele, Chica je teďka tady, na záchodě zase. A hele, Foxy nám dělá zvuky. Oh, Bonnie se nám pohl taky, kamera 7, jo, Chica je vzadu, a Chica nám jde. A Bonnie je tady a už se pohybuje taky, jejda. Začíná to být akční. Každopádně máme 80% baterky, reálně jsme první část totálně pošetřili, takže úplně easy. Je to v klidu. Oh, Bonnie! Dobře, kam jdeš? Jde sem! Kámo, jde sem! Počkej. Tak, chlape, zavíráme. Zavírá se. Ukaž ho. Oh my god! Lidi, tak to je úžasný. Takže Bonnieho máme tady hnedka za dveřma reálně teďka. Oh jo, on je teďka v tom rohu. Oh my god, buší na dveře. Oh, už jde pryč, hele. LOL, kámo, ty brďo. To je ale hustý, že tady vlastně asi to světlo ani nemusíte nějak používat. To reálně nepotřebujete. Tak Bonnie, odcházíš? Jo, odchází sem teďka. Dívejte, jak tady přijde. To je mega hustý, prostě jak tady přijde. Jo, a otočí se na tu svoji pozici. OK, dobře, můžeme otevřít, je to v klidu. Tak, zčekneme rychle jen tak Chiku, jestli nejde. Chica v pohodě asi. OK, první encounter jsme zvládli jako páni, ty brďo, let's go. Vypadá to, že ta každá tady vlastně noc trvá 10 minut, stejně jako ve FNAF jedničce originálně, takže to je fajn, to je cool. Ano, ano, kramaři v kuchyni, dobře. Chica je teďka tady. Já bych chtěl vidět, jak zaleze do té místnosti, reálně bych chtěl vidět, jak zaleze do těch dveří, wow, přestaň. Přestaň na mě hrát tady nějaký It's Me hry, jo? Na tohle já nejsem stavěnej, kašleme na to. Vypadá to, že jsme to snad asi přežili. Asi ještě nepřežili! Dobrý den, Chico, čau. Mě zajímá, jestli v těch dalších nocích třeba budu chodit rychleji, nebo... Tyjo, na Freddyho se netěším, lidi. Freddy bude hard. Ty jdeš sem, až? Zavírá se. Tak, dobrý. Oh my god. Chica, let's go, dobře. I Bonnie. Dobrý den, pane. Easy. Let's go!
Kámo, to je tak dobrá hra, to je tak strašně povedený. Hrozně se mě líbí, jak je to věrný tomu originálu, ale zároveň je to úplně jiná hra. No takže jo lidi, a já si myslím, že třetí noc si teda můžeme nechat na další video. Vypadá to, že tady už budeme mít možná Foxyho, budeme tady mít Freddyho a Chica a Bonnie už budou o dost víc agresivnější. Takže vlastně tenhle díl byl zatím jenom takový úvod, abyste věděli, co od tohohle máte čekat od téhle série. Já teda doufám, že se ti video líbilo, pokud to chceš sérii, kde se ještě víc podívám, protože tam bude určitě už víc jumpscarů, tak jak říkám, 5000 lajků. No a zatím, ejhoj, Ikon Family.